Tak podíváme se teď na to, jak fungují snímače technologie CMOS, které jsou tady dneska naprosto nejpoužívanější v drtivé většině fotoaparátů, mobilů a dalších zařízení. Najdeme právě tyto snímače, takže se podíváme na to, jak ty snímače fungují. Takže nejprve bych vám ukázal z hlediska elektroniky, vlastně ten jeden pixel toho snímače je tvořen vlastně fotodiodou a kondenzátorem a tímto vypínačem, takže pojďme se podívat, jak to funguje. Nejdřív tady mám připravenou voltamperovou charakteristiku fotocitlivé diody, tady nás bude zajímat tento kvadrant, znamená to prosím nás vlastně jenom to, že pokud tu diodu zapojíme v závěrném směru, tak čím víc na ní budeme svítit, tak tím větší přes ní bude protýkat proud. To je pro nás asi to důležité v tu chvíli. Zbytek vynecháme. A teďko teda, tohleto je prosím nás jeden pixel toho obrazového snímače s technologií CMOS. Řekněme, že teďko jsme ještě v době předtím, než budeme provádět expozici. To znamená, že na ten snímač teďko nedopadá žádné světlo. Tento snímač se sepne v klidovém stavu, teda řekněme. A co se stane? Stane se to, že tady to napájecí napětí VDD díky němu tady vlastně bude protékat proud, pokud ten spínač bude sepnutý, a protože ta dioda, pokud na ní nesvítí, tak přes ní žádný proud nebude protékat, tak všechen ten proud poteče tady přes ten kondenzátor. Kondenzátor se tedy začne nabíjet, až do chvíli, kdy se nabije na plné napájecí napětí toho VDD, takže v klidovém stavu tady bude plné napájecí napětí, pak teda dojde k rozepnutí toho spínače a jsem připraven na expozici a tady na tom výstupu vidím plné napájecí napětí. Teďko začne expozice, začne dopadat světlo tady na tu fotocitlivou diodu a podle té charakteristiky, kterou jsme před chvílí viděli, tak už víme, že tou diodou může protékat proud, pokud na ní budu svítit. Čím víc v té oblasti toho pixelu bude víc světla, tím víc přes tuto diodu bude protékat proud. No a ten proud tam bude téct právě z tohoto kondenzátoru, který je nabitý. Zatím a ten kondenzátor se tím samozřejmě vybíjí. Takže čím víc tam dopadne světla během té expozice, tak tím víc se ten kondenzátor vybije a poklesne na něm to výstup napětí. Takže tady je trochu rozdíl oproti technologii CCD, že vlastně to napětí na výstupu tohoto jednoho pixelu tak bude tím menší, čím větší tady bude světlo. Je to vlastně nepřímo úměrné. Takže to je ten základ, ten princip té jedné buňky. Tohoto bych byl opravdu rád, kdybyste znali. A teďko se pojďme podívat, proč se tomu snímači říká CMOS. Využijte z elektroniky, že CMOS, ta zkratka znamená Metal Oxide Semiconductor, neboli jsou to unipolární transistory. A to C značí komplementary, což znamená transistory v komplementárním zapojení, což je technologie, která se používá taky při výrobě polovodičových pamětí, což je taky jeden z aspektů, proč je tenhle ten snímač tak levný na výrobu, protože ta technologie je vlastně dost podobná s tou výrobou těch pamětí, kterých se samozřejmě používá velké množství v dnešní době. Proč se tomu říká teda CMOS? Protože v tom skutečném zapojení té jedné buňky se použije několik unipolárních transistorů v komplementárním zapojení. Je to nad rámec toho, co já od vás budu chtít. To je až spíš jako pro toho, kdo se o to bude více zajímat. Teď je teda otázka, jakým způsobem lze dostat potom tu hodnotu toho napětí, která odpovídá tomu té intenzitě toho světla, tak jak to dostat v tom obrazovém snímači na výstup. Protože stejně jako u těch snímačů CCD platí to, že ten zesilovač a převodník AD, který tam musí být, tak tam platí to, že ten zesilovač je poměrně drahá součástka, náročná na výrobu a proto se budeme snažit, nebo proto tam ty výrobci dávají ten zesilovač a převodník pouze jeden. A teďko tady vidíte nějaké bloky row decoder a column decoder, což znamená řádkový a sloupcový decoder. Takže pojďme se podívat, jak to funguje. Funguje to tak, že kdybychom chtěli třeba začít ten obraz postupně převádět, třeba řekněme tady od toho horního řádku, tak sem přivedeme
logickou jedničku, nebo řekněme nějakou hodnotu napětí, která otevře všechny tranzistory v té jedné řádce. Všechny ostatní tranzistory v dalších řádkách jsou vypnuté. Takže funguje to tak, že díky tomu, že se otevře ten tranzistor, tak se ta hodnota napětí, která je v těchto jednotlivých snímačích řádků, dostane sem na tohle tranzistory. No a teďko já zase, když jsme chtěli začít třeba od prvního sloupce, tak sem přivedu nějakou hodnotu napětí a dojde k otevření toho tranzistoru. A tak se ta hodnota toho napětí, která byla vlastně zjištěna podle té intenzity osvětlení, dostane na tohle ten vodič, který už vede do výstupního zesilovače a k dalšímu zpracování. Potom zase samozřejmě přivedu napětí na druhý tranzistor, tím dostanu tu druhou hodnotu napětí na výstup, třetí hodnotu, čtvrtou hodnotu. V té chvíli potom, když mám teda první řádek vyčten, tak tady zruším tu hodnotu napětí, přivedu ji na druhý řádek a zase se mi ty hodnoty z druhého řádku dostanou na tyhle ty čtyři tranzistory a teďko teda zase nejprve přivedu hodnotu nějaké napětí sem na tento tranzistor, ta hodnota napětí, kterou potřebuji vlastně zjistit, abych zjistil tu intenzitu toho osvětlení, tak přivedu tedy sem a už ji zase zesílím a převedu. Potom přivedu hodnotu napětí, tady pak to napětí vrátím na nulu, tím dojde k uzavření toho tranzistoru, tady zvýším napětí a to měřené napětí z tohoto toho snímače se dostane na výstup tohoto tranzistoru sem a takovýmhle stylem postupně vyčtu všechny řádky a sloupce, všechny hodnoty pixelů a jejich hodnoty napětí, které odpovídají teda tomu, kolik tam bylo v tom místě toho jednoho pixelu, kolik tam bylo světla. Takže takovýmhle stylem to funguje u pixelu snímače CMOS. Když jsem se tady podíval na nějaké závěrečné srovnání, tak snímače CCD, které jsou dneska poměrně na ústupu, tak dosahují větší obrazové kvality díky tomu, že mají nižší šum než ta technologie CMOS. Jo, tam vlastně díky tomu, že tam jsou ten polovodič, do kterého dopadá, ve kterém vzniká to napětí, tak je to vlastně velmi přesně to odpovídá tomu, je tam ten šum velmi nízký. Nicméně problém je v tom, že ta doba, než tam potom všechny ty hodnoty z toho snímače dostanu ven, tak to trvá déle a proto se nedostáváme na vysoké hodnoty FPS při videu a nedostáváme se na rychlé sekvenční snímání, což je v dnešní době velký problém. Další nevýhoda této technologie je to, že to je dražší na výrobu, takže se ty snímače z těchto důvodů ekonomických víceméně se používají čím dál tím míň. Nicméně najdou své uplatnění tam, kde potřebujeme extrémně nízký šum nebo nějakou extrémně vysokou kvalitu obrazu, což je například tam, kde fotíme z dlouhou dobu závěrky a u nějakých tmavých expozic, kde nám bude hodně vadit ten šum, který vzniká u CMOS i u poměrně dražších a dobrých snímačů. Takže třeba pokud bychom dělali astrofotografii, tak u těch přístrojů, které jsou k tomu určeny, tak tam se používá právě ten snímač CCD, protože tam nevzniká ten šum tak výrazný, protože je vám jasný, že při astrofotografii je velice důležité, aby tam nevznikaly žádné pixely, které tam nepatří, protože díky tomu potom bychom mohli vlastně špatně interpretovat to, co jsme právě na tom sledovali, například existenci nějakých hvězd a podobně. Tak snímač CMOS tedy nedosahuje tak dobré obrazové kvality, nicméně ty výhody naprosto válcují snímače CCD, protože mají velmi rychlé čtení, ty CMOSy, mají ten výrobní proces velice blízký té technologii pro výrobu pamětí, takže vlastně to dělá tu výrobu daleko levnou a proto teda technologie CMOS je dnes suverénně nejvíc používaná u všech druhů fotoaparátů, od těch integrovaných v mobilech až po kvalitní snímače v kvalitních fotoaparátech. Tak to je vše, já vám děkuji za pozornost, přeju vám pevné zdraví a hodně nervů při distanční výuce.